Střední škola technická v Praze 4 má dlouholetou tradici. Vznikla v roce 1954, kdy byla zaměřena na výuku stavebních profesí. Dnes se škola řadí mezi největší střední pražské školy. Její ředitel, inženýr Drahoslav Matonoha, se úspěšně snaží navrátit prestiž řemeslným a technickým oborům. V současné době se střední škola technická dynamicky rozvíjí. Nabízí žákům široké spektrum oborů zaměřených na stavebnictví, strojírenství, elektrotechniku a služby. Zajímavá je i nabídka tzv. Zkráceného studia pro uchazeče, kteří již získali střední vzdělání v jiném oboru. Ve škole kromě kvalitní výuky, potřebných teoretických vědomostí a jazykové vybavenosti je důraz kladen na získávání praktických dovedností využitelných v profesním životě a rovněž i na práci s výpočetní technikou. Nejmodernější počítačová učebna nabízí 16 kvalitních počítačů a slouží jako středisko testování ECDL. Od roku 2007 je firma Metrostav AS hlavním partnerem školy. Během studia nadstandardně podporuje žáky vybraných učebních oborů. Střední škola technická má i rozsáhlé zkušenosti s projektovým řízením českých a zahraničních projektů. Tyto skutečnosti řadí školu mezi silné partnery a tak se škola stává jednoznačně ideální volbou při rozhodování žáků a jejich rodičů, kam po základní škole. Škola pomáhá v profesní orientaci žáků základních škol, podílí se na rozvoji polytechnické výchovy a podporuje jejich zájem o technické studijní obory různými řemeslnými soutěžemi. V odborně vybavené dílně z projektu Líheň zručnosti si žáci ze základních škol vyzkouší své dovednosti a zručnost při zhotovování výrobků. V současné době se na střední škole technické připravuje téměř 850 žáků na své budoucí povolání. Prohlídku školy zahajujeme ve výukovém stavebním polygonu, kde se učí svému oboru zedníci. Klasická zedničina je dnes velice lákavým a dobře placeným oborem, žádaným na trhu práce. V této prostorné dílenské hale se spolu se zedníky připravují montéři suchých staveb. Zde se žáci učí pracovat se sádrokartonovými konstrukcemi, tvarovat, spojovat a upravovat povrchy desek. Pozornosti by neměla uniknout ani dílna malířů lakírníků. Obor není náročný na technické vybavení a díky zvyšování požadavků na úpravu interiéru a exteriéru budov je velmi potřebný a žádaný. Na střední škole technické jsou vyučována a postupně obnovována tradiční řemesla od zeníka až po kameníka. Kameník je nejnovějším z nabízených studijních oborů, ve kterém se žáci naučí provádět kamenické práce. Důležité informace čekají na žáky ve specializované učebně elektrikářů, kteří pozorně poslouchají výklad svého učitele a dle instrukcí zapojují elektrické obvody a sestavují obvody číslicové techniky. V instalatérské dílně nechybí cvičné panely, na kterých se žáci připravují nejen na své budoucí povolání, ale i na řemeslné soutěže simulací skutečné instalatérské práce. Žáky maturitního oboru mechanik instalatérských a elektrotechnických zařízení můžete vidět při činnosti ve výukovém polygonu MIEZ, který škola vybudovala s využitím evropských prostředků programu OPPA. Jeho vybavení je na špičkové úrovni a drží krok s nejnovějšími technologiemi. Tento maturitní obor je na škole nejpočetnějším, kombinuje práci instalatéra a elektrikáře. Na škole se v rámci čtyřletého studia také připravují stavební technici, a to jak do stavební praxe, tak i pro studium na vysokých stavebních školách. Dalším maturitním oborem je nábytkářská a dřevařská výroba. Práce se dřevem je stále velmi atraktivní. Vůně dřeva a možnosti jeho přesného zpracování na strojích jsou hlavními atributy oboru tesař a truhlář. Po ukázce několika specializovaných pracovišť můžeme nyní vidět i dílnu, kde se žáci učí ruční a strojní obrábění kovu. Představujeme vám obor strojní mechanik neboli zámečník, který se v současné době opět stává populárním a žádaným mezi strojírenskými profesemi. Hlavní partner školy stavební společnost Metrostav AS podporuje na naší škole nejžádanější řemesla. Mezi nimi jsou právě strojní mechanik, dále elektrikář, zedník a tesař společně se zajímavým moderním oborem strojník. Tento tříletý učební obor zahrnuje obsluhu, údržbu, opravy a seřizování moderních stavebních mechanismů, tedy strojů pro stavební a zemní práce. Nespornou výhodou je pro žáky školy možnost absolvovat odborný výcvik u některých z více než 50 partnerských firem, zejména pak partnerské stavební společnosti Metrostav AS. Ke zkvalitnění výuky přispívá účast žáků na odborných exkurzích, výměnných pobytech a na soutěžích odborných dovedností. Střední škola technická nabízí žákům celou řadu výhod. Nyní můžete vidět prostory ve svářecké škole, kde se žáci v rámci oboru zámečníka a instalatér naučí spojovat kovové prvky za pomocí plamene i elektrického oblouku. Získají základní kurz sváření. Prostory svářecké školy slouží i pro kurzy uchazečů z řad veřejnosti.
Dále vás zavedeme do budovy detašovaného pracoviště ve Vrbově ulici, kde se prakticky vyučují další technické obory. Velký zájem tradičně o obory automechanik a autoelektrikář. Žáci oboru automechanik a autoelektrikář získávají v rámci svého studia zdarma řidičský průkaz skupiny B v autoškole, která přísluší ke škole. Střední škola technická myslí i na žáky ze speciálních škol, kteří musí v životě najít své profesní uplatnění. Těmto žákům jsou určeny tzv. E-obory. Malířské, podlahářské, tesařské, strojírenské a zednické práce a pro děvčata stravovací a ubytovací služby. Směrem k žákům a rodičovské veřejnosti je na škole zaměřena i pomoc školního psychologa a etopeda doktora Michala Koláře. K širokému zázemí školy patří plavecký bazén, který slouží žákům, zaměstnancům a pro plavecký výcvik dětí z mateřských a základních škol. S bazénem sousedí sauna a nechybí ani posilovna a moderní sportovní hala s patřičným vybavením. Pevně věříme, že vás prohlídka střední školy technické oslovila bohatou nabídkou studijních oborů. Těšíme se na vás v novém školním roce při studiu některého z nich. Každý žák je pro nás klientem, kterého si vážíme a jsme připraveni ho vybavit všemi potřebnými znalostmi a dovednostmi, které jsou potřeba k úspěšnému vstupu do pracovního prostředí. Staňte se i vy potřebnými řemeslníky. Přesné informace o oborech a akcích školy naleznete na našich webových stránkách nebo využijte některý ze dnů otevřených dveří na střední škole technické.